Milí přátelé, přeji vám krásný den. Jsme ve třetím díle takového 13-dílného seriálu Příprava na poletku z matiky v 8. třídě. Děláme si příklady na Pythagorovu větu. Takovéhle vás tam potkají, takže se vám vyplatí si to vyzkoušet doma a naučit, aby byly pěkné známky. Máme tady čtverec, strany jsou dlouhé 35 cm, vypočítat úhlu příčky ve čtverci, taková základní dovednost. Takže v 8. třídě každý ví, co je to čtverec, jinak já doufám, že jste si to zkusili propočítat sami, abyste teď jenom přesvědčili, jestli to umíte nebo neumíte. Tak čtverec, geometrický útvar, tady ten náčrtek by možná třeba někdo ani nepotřeboval, ale radši klidně připomeneme. Všechny čtyři strany jsou stejně dlouhé a jsou kolmé, čili tady máme pravé úhly všude. Většinou ve čtverci značíme stranu písmenkem A, takže těch 35 cm bude strana čtverce A. Tady samozřejmě taky bude A, že jo? Úhlopříčky. Kolik má čtverec úhlopříček? Má dvě, to znamená spojnice proti jakoby vrcholu proti sobě, že jo? Ty úhlopříčky budou jaké? Budou stejně dlouhé, navíc jsou kolmé, rozpůlí se vzájemně tak dále. Tak jelikož jsou stejně dlouhé, tak nám stačí spočítat jednu z nich a budeme mít odpověď, jak dlouhé jsou úhlopříčky. Takže já tady třeba nakreslím tuhletu. A když je to úhlopříčka, tak ji třeba můžeme označit písmenkem U. No a u Pythagorovy věty to můžeme použít jenom v pravouhlém trojúhelníku a ten nám tady právě vzniknul. Tak na jedné straně jsou odvěsny, to jsou ty, co jsou u pravého úhlu, čili Ačko, Ačko jsou odvěsny a proti pravému úhlu je ta nejdelší strana přepona U a to je ta naše úhlopříčka. Takže kdybych zapsal Pythagorovu větu tady pro tento trojúhelník, tady pro tento, tak to bude A na druhou plus ještě jednou A na druhou, protože odvěsny jsou AA, že jo, rovná se U na druhou. Tak, spočítáme to dosazením a dopočítáním, pak si ještě třeba ukážeme práci s nějakým výrazem, protože už teďka trošku umíme výrazy, ale nejprv normálně, jak jsme to vždycky dělali dříve. Takže Ačko, Ačko 35, tak tady bude 35 na druhou plus 35 na druhou rovná se U na druhou. Na kalkulačce si to umocníme. Samozřejmě to by každý umocnil i bez kalkulačky, protože mocnina je co? 35 x 35. Ale abychom to měli rychleji, tak si to umocníme. Je to 1225, jo? To znamená, tady bude 1225 plus ještě to samé. 1225 rovná se U na druhou. Teď tady sečteme tato dvě čísla. Takže tam bude 2450. 2450 se rovná U na druhou. No a odmocníme. Takže U bude odmocnina z 2450, což vám kalkulačka napíše jako 49,497 a tak dále. Jo? Takže tam bude nějakých 49,49 a tak dále. No, my to dáme třeba na jedno desetinné místo, takže přibližně odpověď by byla 49 celých a z devítka nám tady, že ho z té čtyřky udělá pětku. A bude to v centimetrech. Tak to by byla naše odpověď. No a já jenom tady trošičku se zastavím u tady tohohle z toho zápisu. Vy už teďka umíte trošičku pracovat s výrazy a když vidím A na druhou plus A na druhou, tak kolik to bude A na druhou? To jsou dvě A na druhou, takže já bych si mohl tady tento výraz napsat jako dvě A na druhou rovná se U na druhou, že jo? Teďkon si dovolím to odmocnit. Ještě tam nedávám žádné číslo, odmocním si to. To znamená, tohleto účko, to napíšu obráceně, bude odmocnina z dvěkrát A na druhou. No, když mám odmocninu ze součinu, tak to můžu rozdělit na součin odmocnin. Takže já bych to mohl napsat jako odmocnina ze dvou krát odmocnina z A na druhou. Prostě rozdělím tu odmocninu takto. Kdyby tady bylo plus, tak to nemůžu. No a
odmocněna z A na druhou, to je vlastně Ačko, že jo? Protože třeba odmocněna ze 3 na druhou je trojka. Takže tahle ta odmocněna, to je vlastně Ačko, tak já to dám dopředu, to je Ačko, a tady nám zbyde krát odmocněna ze 2. Tak vidíme, že u každého čtverce, že jo, ještě jsem tam nedal žádné číslo, u každého čtverce vždycky uhlopříčka je ta jeho strana násobená odmocněnou ze 2. Odmocněna ze 2, když to uděláte na kalkulačce, je přibližně 1,41. To se někdy vyplatí pamatovat si, že odmocněna ze 2 je asi 1,41. No, jinými slovy, když to tady potom dopočítáme, jo, tak potom z toho vyplývá, že to naše účko bude ta strana, to je těch 35, krát přibližně 1,41, což je ta odmocnina. Tak kdybych to teďka spočítal, je to teda přibližně, jo, protože jsme tam už tu odmocninu zaokrouhlili. Takže kdybych napsal 35 krát 1,41, tak dostanu 49,35. Jo? Tak není to úplně přesně, že jo? Dostanu tam 49,35 centimetrů, ale to je skoro, že jo, 49,4, to je zhruba tak, jako to tady bylo, protože jsem tady zaokrouhlil si tu odmocninku. Ale tady to, co jsem teďka tady dělal, to jenom připoju trošičku pro ty, kteří trošku o tom přemýšlíte a třeba chcete malinko jako proniknout do těch výpočtů víc. Jinak v prověrce klasicky Pythagorova věta, dosadím si, dopočítám, odmocním a mám odpověď. Mějte se moc krásně, co vám daří při přípravě a hlavně potom 3D písemce. A setkáme se ve čtvrtém cvičení, které bude, koukám se, na obdélník. Takže naschledanou.